Ty už tady seš? Tady. My to nějak respawnu. Jo, ono když hodím tvoji hlavu pohře do vody. Ano, já jsem hodil. Nevyplatila se mi. To nejde. Paťas se respawneš dvěma způsoby. Buď to, když seš v extraktu, když se zrovna jakoby zaklapává. Nebo tvoje hlava teda. A nebo když se tvoje hlava hodí po hře, jakoby už úplně u toho finále, když máš jít do lodi, když se hodí do lodi prostě. Ale musíš ji pustit. No je jasný.